Dobrý den, přátelé. Je pondělí 4. března prvního jarního měsíce, i když první jarní den, jarní rovnodennost, bude až 20. Ale protože je 4. března, samozřejmě, tak svátek mají stely a je úplně jedno, jestli s jedním nebo dvěma L. Tak si pojďme něco k tomuto jménu říct. Ženské křestní jméno Stella má v sobě kousek tajemna, je hluboké jako noční obloha a zářivé jako hvězdy na ní. Nositelka jména Stella je sama jednou z krásných a tajuplných hvězd. Jméno Stella nemá mužský protějšek, ale vyskytuje se také, jak už jsem řekl, ve variantě s dvěma L, anebo také jako Estela. Významově je příbuzné se jmény Ester či Dagmar a také Aurora, Zora nebo Jitřenka. Ženské křestní jméno Stella pochází z latiny, jeho původ je spojován s latinským jménem Stella, které v překladu znamená hvězda, a stejný je i význam jmen Stella a Stella s dvěma L. Jméno souvisí také s řeckým Aster hvězda. Jméno Stella má podle jedné ze statistik 1473 žen a je tedy na 358. místě, co se týče oblíbenosti. A spolu se Stelami dnes slaví své jmeniny i Estely, Jadrany a Jadranky a také Gerazimové. Takže vše nejlepší, milí oslavenci. Už jen dodám, že dnes ve Spojených státech Mají Národní den gramatiky a den ústavy. Když to tak pozorují, tak tam dnes slaví něco, co tam pomalu, ale jistě ztrácí na platnosti. Ostatně u nás to není o mnoho lepší. Inu vzor je vzor. Teď si otevřeme malé historické okénko, které je ovšem větší než to minulé čtvrteční. 4. března 1152. Friedrich I. Barbarossa byl zvolen německým králem. 4. března 1386 Vladislav II. Jagelo se stal polským králem. A 4. března 1461 v průběhu války růží Lancasterský král Jindřich VI. Anglický je sesazen svým jorským synovcem, který se stal králem Eduardem IV. 4. března 1493 Krištof Kolumbus po své první výpravě do Ameriky přistál v Lisabonu. A 1590 roku 1594. března Hernán Cortés připlul do Mexika hledat Azteckou civilizaci a její poklady. 4. března 1678 se narodil italský barokní hudební skladatel Antonio Vivaldi. V roce 1836, 4. března, císařský majestát vydal v Rakousku-Uhersku privilegium pro stavbu první dráhy v Rakousku a českých zemích, severní dráhu Ferdinandomu. A 1877, 4. března, Emile Berliner vynalezl mikrofon. Když se to tak vezme kolem a kolem, bez jeho vynálezu byste dnes nemohli poslouchat svobodné rádio. A téhož dne 4. března v Moskevském velkém divadle měl premiéru Čajkovského balet Labutí jezero. V roce 1914 4. března se provalila takzvaná Švihova aféra. Národní listy zveřejnili informaci, že Karel Šviha, předseda Národní sociální strany, byl tajným informátorem Rakouské vlády a v roce 1919, 4. března, došlo k německým nacionalistickým demonstracím v četných městech Československa, například v Teplicích, Kadani, Novém Jičíně a jinde. Při střetech s četnictvem a vojskem bylo zabito celkem 53 osob. 4. března 1938 premiér Milan Hodža varoval Německo, že Československo bude bojovat a bránit se v případě napadení. Hitlerův projev z 20. února označil jako vměšování do vnitřních záležitostí Československa. 4. března 1940 zahájila svůj pravidelný provoslanovka na Pustevny jednolanová dráha oběžného systému s pevným uchycením 881 jednomístných sedaček měla kapacitu 216 osob za hodinu. A v roce 1944, 4. března, byla zahájena bitva u Kamence Podolského. V roce 1949, 4. března, se narodil Karel Loprajs, Automobilový závodník, několikanásobný vítěz Rally Dakar a šestinásobný vítěz automobilových závodů Rally Dakar v kategorii kamionů, přičemž poprvé zvítězil v roce 1988. Během své závodní kariéry se zúčastnil 19 ročníků mezi lety 1986 až 2006, přičemž kromě šesti vítězství byl čtyřikrát druhý a dosáhl vítězství v kategorii kamionů ve 20 dakarských etapách. Všech svých závodních úspěchů dosáhl s vozem Tatra 815. Zcela poprávu si vysloužil přes dívku Messie Dakar. A v roce 1968, 4. března, emigroval do Itálie generál Jan Šejna, Poslanec Národního schromáždění a předseda základní organizace KSČ na ministerstvu Národní obrany. Tím máme pohled do malého historického okénka na konci, a na řadě je pranostika pro dnešní den, která zní: Na Kazimíra pohoda, na Kobzole úroda. Teď už zbývá čas jen pro teplotní rekordy. V roce 1785 bylo minus 15 stupňů Celsia, zatímco v roce 1998 naměřili plus 20,5 stupně Celsia. Tím jsme se dostali na konec úvodu a směle se můžeme vydat do prostředí mediálního prostoru. Dnes začneme doktorem Ivanem Davidem, který říká Evropský parlament odhlasuje i vraždu. Jak zvlášť názorně ukázat mentalitu většiny europoslanců, jsou stejně sugestibilní a proto manipulovatelní jako většina obyvatelstva, stejně neschopní kritického myšlení, stejně neochotní myslet, stejně ovládání strachem. V jejich případě strachem o pokračování politické kariéry na rozdíl od ostatních občanů, nechovají tolik planých nadějí. Poslankyně Evropského parlamentu Vrecionová z ODS poukázala na síti X na moje hlasování o v uvozovkách vraždě Alexe Navalného. Byl jsem proti rezoluci. Ještě poukázala na to, že poslankyně konečná z KSČM a Blaško nezařazený, kteří nehlasovali vůbec, také neodsoudili vraždu. Celý název byl Návrh usnesení o vraždě Alexaje Navalného a nezbytnosti opatření EU na podporu politických vězňů a utlačované občanské společnosti v Rusku. Pro návrh hlasovalo 506 poslanců, proti bylo 9, 32 se zdrželo, jejich hlasy se nepočítají a asi 170 poslanců se neobtěžovalo vůbec hlasovat. Drobný problém je v tom, že o tom, že Navalný byl zavražděn, nejenže poslanci nemají žádný důkaz, ale dokonce se mohli setkat s informací od šéfa ukrajinské rozvědky Kirilo Budanova, jehož výrok citují média: Asi vás klamu, ale nakolik víme, že Navalný skutečně zemřel na trombózu, je to víceméně potvrzené, nemáme to z internetu, ale bohužel jde o přirozenou smrt. Takže 93% hlasujících poslanců klidně hlasuje pro rezoluci postavené neli na lži, tedy rozhodně na neověřené tvrzení. Právě tak jsou ochotní odhlasovat, že země je placatá, nebo 2 plus 2 je 5. To není velká nadsázka. Velkou většinou hlasovali pro Green Deal postavený na prokazatelně nepravdivém předpokladu, že hlavní příčinou klimatických změn je kysličník uhličitý a metan s jakýmsi samozřejmým, ale zcela nepravdivým předpokladem, že hlavní podíl na jejich výskytu má lidská činnost. Současně známo, že země EU se na jeho tvorbě lidskou činností podílejí asi 9 Jeho snížení celosvětově o 4 což je faktický cíl Green Dealu, má spasit svět. Kvůli tomuto debilnímu nezodpovědnému rozhodnutí europoslanců je likvidováno zemědělství, průmysl a životní úroveň v Evropské unii. Jsou totiž ochotní odhlasovat cokoliv, stačí jim naznačit, jaké hlasování se od nich očekává. Že by europoslanci ve své většině přemýšleli o předpokladech, smyslu a důsledcích, se navrhovatelé projektů, zpráv a rezolucí nemusí obávat. Se stejnou samozřejmostí většina europoslanců odhlasovává všechna předložená tvrzení, výzvy a návrhy sankcí, aniž by o dané věci vůbec něco věděla. Stejně odsoudili Rusko za výbuch ve Vrběticích, kde byli náhle pachatelé po sedmi letech bez použitelných důkazů objeveni, stejně odsoudili na návrh Zdechovského Babiše, Stejně odhlasovávají další a další půjčky u komerčních bank, které EU není schopna splácet. Stejně podporují gigantické dotace státům a projektům, protože se to od nich prostě očekává. Stejně zakazují chemické látky, o kterých nic nevědí, a nařizují zemědělcům zelené nápady. Takto nás europoslanci se svým primitivním aktivismem a nezodpovědným hlasováním pomáhají přiblížovat třetí světové válce. Z dálky se Evropský parlament může jevit jako drahé pimperové divadílko, ale tak to není. I když nemá zákonodárnou iniciativu zaplať Bůh při kvalitě většiny poslanců, iniciuje a hlavně odsouhlasuje nápady úředníků v Evropské komisi, a většinou je ještě ambiciozně zveličuje. Těmito perverzními návrhy se pak musí řídit celá EU v případě nařízení, nebo je musí pod hrozbou sankcí zahrnout do národní legislativy, směrnice. Evropská rada na tom skoro nikdy nic už nezmění. Blbost a nezodpovědnost většiny poslanců Evropského parlamentu je tak světodějnou silou. Na prohlubujícím se úpadku a rostoucí bídě v zemích EU je to jasně znát. Zpět k vraždě Navalného, v uvozovkách vraždě Navalného. Přikládám odkazy na záznam proslovu vdovy Navalného a vystoupení poslanců k tomuto prévu. Přikládám rozpravu k návrhu rezoluce. Důsledně je využíván dvojí metr. Poslechněte si to. Tolik koncentrované lži a nenávisti za jednotku času nikdy neuvidíte. Všimněte si výzev k válce proti Rusku. Rusko totiž není demokratické, na národní korporace si tam nemohou koupit cokoliv za peníze, které si vytiskly. Vaší pozornosti doporučuji zejména vystoupení slovenského poslance Uhríka a pro srovnání typické vystoupení poslankyně Vrecionové přikládám tabulku, jak kdo hlasoval a postrecionové na síti X. A komentáře stojí za to. Volby do Evropského parlamentu jsou důležité. Jestli v něm i po volbách bude velká většina se vším souhlasících a ke všemu ochotných zbabělců, tak pán Bůh s námi. A to ještě optimisticky doufám, že mezi tím nezačne třetí světová, kterou horečně připravují. A já k tomu dodám. Doktor Ivan David ve svém článku několikrát odkazuje na některé zdroje. Ať už jde o proslov vdovy po vnavalném, návrh rezoluce, či o tabulku, jak kdo hlasoval, a nebo také o řečté vrecionové. Pokud, přátelé, o tom, co je v daných odkazech, chcete vědět víc, znát podrobnosti, Navolte si na počítači Novou republiku, kde naleznete komentář, který jste právě slyšeli, a v něm jsou ty zmíněné odkazy. Následující článek je o to zajímavější, že pochází z dílny amerického New York Times. Ten boží narrativ o nevyprovokované válce na Ukrajině. Článek vyšel už 24. února a jeho překlad přinesl zvědavec. V posledních dvou letech téměř každé zmínce v amerických médiích o ruské invazi na Ukrajinu v únoru 2022 předcházelo obligátní slovo nevyprovokovaná. Veřejnosti bylo sdělováno, že se jedná o válku bez příčiny, že Ukrajina je bez viny a že invazi je třeba vysvětlit výhradně záměry a psychologii jednoho muže ruského prezidenta Vladimira Putina. O víkendu, který připadl na druhé výročí války, však deník New York Times zveřejnil obsáhlý článek, v němž odhalil, že ruská invaze na Ukrajinu 24. února 2022 byla podnícena systematickou a rozsáhlou kampaní vojensko-spravodajské agrese ze strany Spojených států. Článek podrobně popisuje dlouhodobé operace Ústřední spravodajské služby CIA na Ukrajině, při nichž tato agentura sponzorovala a budovala ukrajinskou vojenskou spravodajskou agenturu a více než deset let ji využívala jako zbraň ke špionáži, vraždám a provokacím namířeným proti Rusku. Deník Times píše podle vysoce postaveného evropského úředníka Putin ke konci roku 2021 zvažoval, zda zahájit invazi v plném rozsahu, když se setkal s šéfem jedné z hlavních ruských špionážních služeb, který mu řekl, že CIA spolu s britskou MI-6 kontrolují Ukrajinu a dělají z ní předmostí pro operace proti Moskvě. Zpráva Timesu dokládá, že toto rozhodnutí ruské rozvědky bylo naprosto pravdivé. Po více než deset let od roku 2014 CIA budovala, cvičila a vyzbrojovala ukrajinské spravodajské a polovojenské síly, které se podílely na atentátech a dalších provokacích proti proruským silám na východě Ukrajiny, proti ruským silám na Krymu a za hranicemi do samotného Ruska. V kritické pasáži deník Times spíše. Jak se partnerství po roce 2016 prohlubovalo, Ukrajinci začali být netrpěliví s tím, co považovali za nepřiměřenou opatrnost Washingtonu a začali organizovat atentáty a další smrtící operace, které porušovaly podmínky, s nimiž Bílý dům podle svého názoru souhlasil. Rozuření úředníci ve Washingtonu hrozili, že podporu přeruší, ale nikdy tak neučinili. Jinými slovy, ukrajinské polovojenské síly, které byly vyzbrojeny, financovány a vedeny Spojenými státy a NATO, systematicky vraždily síly podporující uší vztahy s Ruskem. Popis novin začíná majdanským pučem v únoru 2014, kdy pravicové a neonacistické síly podporované USA a Evropskou unii svrhly zvoleného proruského prezidenta, a nastolili pro imperialistický režim v čele s miliardářem Petrem Porošenkem. Tento převrat je vyvrcholením dvou desetiletí imperialistického pronikání do bývalého sovětského bloku, včetně rozšíření NATO o prakticky celou východní Evropu v rozporu se sliby danými vůdcům bývalého sovětského svazu. O této dřívější historii, stejně jako o roli CIA v událostech na Majdanu, deník Times mlčí. Majdan připravil půdu pro masivní eskalaci intervence CIA, jak je podrobně popsáno ve zprávě Times. Zpravodajská agentura hrála ústřední roli v rozmíchávání konfliktu mezi Ukrajinou a Ruskem, nejprve jako války na nízké úrovni proti proruským separatistům na východě Ukrajiny, poté jako války v plném rozsahu po ruské invazi v únoru 2022 zapojili se do ní tři americké administrativy. Nejprve Obama, poté Trump a nyní Biden. Podle popisu v Timesech zahrnovaly operace CIA nejen rozsáhlou špionáž, ale také pomoc při přímých provokacích, jako byly vraždy pro ruských politiků na východní Ukrajině a polovojenské útoky na ruské síly na Krymu si uvádějí, že ukrajinská jednotka páté ředitelství měla za úkol provádět atentáty, včetně jednoho v roce 2016. List Times píše, v roce 2016 se v rámci projektu Dějiny uskutečnilo několik akcí, například Záhadný výbuch v ruském okupovaném městě Doněck na východě Ukrajiny prorazil výtah, ve kterém byl vysoký velitel ruských separatistů Arsen Pavlov známý pod přezdívkou Motorola. CIA brzy zjistila, že atentátníci byli členy pátého ředitelství špionážní skupiny, která prošla výcvikem CIA. Ukrajinská domácí rozvědka dokonce rozdala zúčastněním pamětní nášivky, na každé z nich bylo vyšito slovo lift, což je britský výraz pro výtah. Zpráva popisuje další takovou operaci – Tým ukrajinských agentů umístil v jedné budově na ukopovaných územích raketomet bez posádky, odpalovaný z ramen. Nacházel se přímo naproti kanceláři povstaleckého velitele jménem Michail Tolstich, známějšího jako Givi. Pomocí dálkového spouštěče odpálili raketomet, jakmile Givi vstoupil do své kanceláře a podle amerických a ukrajinských představitelů ho zabili. Od vypuknutí plnohodnotné války rozšířila ukrajinská zpravodajská služba tyto vražedné operace na celé území Ruska, včetně zabití Darí Duginové, přední pro Putinovské polemičky v ruských médiích a ruských vládních a vojenských představitelů. CIA shledala své ukrajinské spojence velmi užitečnými při schromažďování obrovského množství informací a údajů o ruské vojenské a spravodajské činnosti, a to v takovém množství, že ji sami Ukrajinci nedokázali zpracovat a surová data musela být předána k analýze do centrály CIA v Langley ve Virginii. Dřívější, méně podrobná zpráva o této spravodajské spolupráci v deníku Washington Post citovala odhad ukrajinského spravodajského úředníka, že každý den bylo schromážděno 250 tisíc až 300 tisíc ruských vojenských spravodajských zpráv. Tyto údaje se netýkaly pouze Ukrajiny, ale týkaly se ruské spravodajské činnosti po celém světě. Již dlouho před ruskou invazí se CIA snažila rozšířit svůj útok na Moskvu, informuje o tom deník Times takto. Spolupráce s ukrajinskou tajnou službou byla natolik úspěšná, že ji CIA chtěla zopakovat s dalšími evropskými spravodajskými službami, které sdílely zaměření na boj proti Rusku. Šéf Russia House, nebo Russia House, jak by řekli američané, oddělení CIA dohlížejícího na operace proti Rusku, zorganizoval tajnou schůzku v Hágu. Tam se zástupci CIA, britské MI6, ukrajinské rozvědky, nizozemské služby rozhodujícího spravodajského spojence a dalších agentur dohodly, že začnou více združovat své spravodajské informace o Rusku. Výsledkem byla tajná koalice proti Rusku a Ukrajinci byli jejími důležitými členy. Všechny tyto aktivity probíhaly dlouho před ruskou invazí v únoru 2022 – Vypuknutí plnohodnotné války vedlo k ještě většímu přímému zapojení CIA na Ukrajině. Agenti CIA byli jedinými Američany, na které se nevztahovala počáteční evakuace amerického vládního personálu z Ukrajiny, stahující se pouze na západní Ukrajinu. Průběžně informovali Ukrajince o ruských vojenských plánech, včetně přesných podrobností o probíhajících operacích. Podle deníku Times. Během několika týdnů se CIA vrátila do Kyjeva a agentura vyslala na pomoc Ukrajincům desítky nových důstojníků. Vysoce postavený americký úředník o značné přítomnosti CIA řekl, tahají za spouště? Ne, pomáhají při zaměřování, určitě. Někteří z důstojníků CIA byli nasazeni na ukrajinských základnách. Prověřovali seznamy potenciálních ruských cílů, na které se Ukrajinci chystali udeřit, a porovnávali informace, které měli Ukrajinci, s informacemi amerických zpravodajských služeb aby se ujistili, že jsou přesné. Jinými slovy, CIA pomáhala řídit válku, čímž se americká vláda stala plnohodnotným účastníkem, spolubojovníkem ve válce s jaderně vyzbrojeným Ruskem na vzdory Bidenovu tvrzení, že Spojené státy Ukrajině pomáhali pouze z povzdálí. A to vše bez toho, že by americký lid měl v této věci sebemenší slovo. Zpráva z Timesu je také nechtěnou obžalobou amerických médií. Deník píše, podrobnosti o tomto spravodajském partnerství, z níž mnohé New York Times zveřejňují poprvé, byly po desetiletí přísně střeženým tajemstvím. Toto přiznání znamená, že toto tajemství byla přísně střežena samotnými Timesy. Jak kdysi poznamenal bývalý šéf-redaktor Bill Keller, Svoboda tisku znamená svobodu nezveřejňovat a tuto svobodu využíváme s určitou pravidelností. Zejména můžeme dodat, když jde o zločiny amerického imperialismu. Článek v Timesech není ani tak odhalením jako spíše řízeným zveřejněným informací. Americké noviny rekordů uvádějí, že dva autoři článků Adam Entus a Michael Schwartz provedli více než 200 rozhovorů se současnými i bývalými úředníky na Ukrajině, jinde v Evropě a ve Spojených státech. Tato činnost by jen stěží mohla probíhat bez vědomí, svolení, ba dokonce podpory CIA, stejně jako zelenského režimu a ukrajinské rozvědky. Mezitím skutečný novinář Julien Assange čeká na rozhodnutí o svém posledním odvolání proti vydání do Spojených států, kde mu hrozí 175 let vězení nebo dokonce trest smrti. Zločin Assange a Wikileaks, kterou Assange založil, spočívá v tom, že se nepodřídili pravidlům božázní žurnalistiky a před zveřejněním odhalení o válečných zločinech USA v Iráku a Afghánistánu O snahách amerického ministerstva zahraničí rozvracet a manipulovat vlády a o špionážních aktivitách CIA a Národní bezpečnostní agentury si nevyžádali povolení vojensko-spravodajských orgánů. Odhalení desetiletých operací CIA na Ukrajině, zjevně na žádost samotné agentury, zřejmě souvisí s probíhajícím konfliktem uvnitř vládnoucí elity USA o to, Jakou politiku v této válce zaujmout, a to po debaklu, který utrpěl Zelenského režim při loňské ofenzívě, jež přinesla jen malé zisky a kolosální ztráty. Republikáni v kongresu zablokovali další vojenskou a finanční pomoc Ukrajině a fakticky prohlásili, že USA musí snížit své ztráty a soustředit se na hlavního nepřítele Čínu. Informováním o faktickém ovládání ukrajinského režimu americkým vojenskospravodajským aparátem se Deník Times snaží vyvinout tlak na republikány, aby podpořili financování války. Argumentuje tím, že tyto peníze nejdou cizí vládě v cizí válce tisíce kilometrů od hranic USA, ale subdodovateli amerického imperialismu, který vede americkou válku, v níž je americký personál hluboce a přímo zapojen. Deník Times tím odhalil, že jeho vlastní zpravodajství o ukrajinské válce v posledních dvou letech nebylo ničím jiným než válečnou propagandou, Jejímž cílem bylo pomocí podvodného vyprávění přimět americkou veřejnost k podpoře dravé americké imperialistické útočné války. Jejímž cílem je podrobit si a rozložit Rusko. Následuje necenzurovaná pravda. Nedávné protesty proti pravici organizované Antifou, Sorošovými neziskovkami a politiky ostatních německých parlamentních stran měly podnítit další nenávist proti AFD a snížit neustále rostoucí preference jediné skutečně opoziční parlamentní strany. Hon, který nejen strana jako taková, ale dokonce i mnozí řadoví politici zažívají, velmi připomíná 30. léta minulého století jen Antifa je obdobou tehdejších hnědokošiláčů, přičemž koná v zájmu vlády. Ostatně stávající ministrině vnitra Fázerová aktivně s Antifou spolupracovala a dokonce psala i pro její časopis. Teroristická organizace je tedy jakousi dlažební kostkou a molotovovými koktejly vyzbénou pěstí stávající německé vlády. To také často vede k velmi mírným rozsudkům v případě jakýchkoliv násilných trestných činů, již má v zemi Antifa na svědomí bezpočet. Antifa byla její za vlády Merklové vládní ozbrojenou pěstí, když útočila na demonstranty, kteří protestovali proti muslimské invazi a islamizaci země a soustředila se zejména na protesty Pegidy. Později útočila na demonstranty, kteří protestovali proti covidovým restrikcím a vnucenému očkování. Antifa se také dlouhodobě soustředuje na politiky AFD. Útočí často i na jejich příbuzné, přičemž domy těchto politiků jsou často postříkány handlivými nápisy a došlo i ke žářství. Vláda podobné akce plně podporuje a dokonce aktivně podněcuje, v čemž jí pomáhají propagandistická média. Není to jasný důkaz návratu 30. let? Politické poměry v Levicově zeleném nejlepším Německu všech dob, jak prohlásil zelený víceňkancler Hábek, nápadně připomínají začátek 30. let Výmarské republiky. Nedávno byl proveden žhářský útok na automatky politika AFD Mariusa Bajera. Podezřelí z Levicově extremistických pachatelů Antify mu hrozili dalšími útoky. Ve čtvrtek brzy ráno ve 4.25 již BMW v Engelsdorfu naplno hořelo před garážovými vraty rodinného domu. I přes okamžité zalarmování policie a hasičů auto zcela schořelo. Hmotná škoda se odhaduje na 85 tisíc eur. Nikdo nebyl zraněn. Pachatelé nechali na zdi garáže zakódovanou hrozbu Antify. Vrátíme se nacistické prase a 161. To je oblíbený kód pro akce Antify v levicově extremistických kruzích. Jednička znamená první písmeno abecedy, F6 v abecedě, tedy antifašistická akce AFA. Na řadě Lubomír Man. V rukou tří poradců tepme a šetřme. Bývaly doby, kdy se poradci vedoucích politiků pohybovali spíš v přítmí politických salonů, protože panovala snaha představovat politiky jako osoby neomylné, které žádné poradce nepotřebují. Bylo tomu taky u nás, fungovalo to. No a protože politici mývali těch poradců třeba i víc než jednoho a sbírali rozumy od všech, budovali si pověst osob mimořádně informovaných a schopných které si zaslouží, aby ve svých funkcích pokračovali i v dalším funkčním období, respektive aby postoupili do funkcí vyšších. Poradci však zůstávali v postavení bytostí víceméně utajených a bylo tomu tak až do doby jejich spory, ke které došlo v čase poslední české prezidentské volby v loňském roce, kdy v poradenském přítmí odmítl i nadále trpět ješita – a někdejší diplomat Petr Kolář a na plná ústa republice vyzvonil, že to on, i když pravda pevní nápad na to vyšel z amerického velvyslanectví v Praze, stvořil z vojenského důchodce Petra Pavla nového prezidenta republiky, což nový prezident de facto potvrdil, nevíme zda nadšen či nenadšen. A Petra Koláře ustavil svým hlavním poradcem a nazval ho klíčovým člověkem a přítelem po boku. Čímž se lavina s poradci utrhla, poradci začali být zváni do televizních studií a už se neupejpali, přišli a mluvili čímž se veřejnost postupně dovídala, že poradce má nejen prezident, ale i ministři důležitých ministerstev, že třeba ministru zahraničí Lipavskému radí od roku 2023 všeobecně zkušenější minister pro evropské záležitosti a v letech 2021 až 2023 náměstek ministra zahraničí Martin Dvořák. A že premiéru Fialovi a z povahy věci též ministrní obrany Černochové radí bezpečnostní analytik a expert na národní bezpečnost Tomáš Pojar. A že tedy v celku zde máme nejméně tři či čtyři úřady hrad, ministerstvo zahraničí, ministerstvo obrany a úřad premiéra, které jsou vedeny nikoli už jen prezidentem, jednotlivými ministry a ministrní či premiérem ale jakými si ministerskými dvojčaty, u nich nerozeznáte, která jejich polovina tvrdí muziku a která víceméně jen klepe pod patkem do koberce a do taktu. Což ale není tak důležité, protože otázka kardinální zní jinak. Prospělo vytvoření ministerských dvojčat české politice? Obohatili či zduchovnili ji čímsi lidským kládním funkcím nově přisátí Petr Kolář, Martin Dvořák a Tomáš Pojar? Odpověď se nabízí bez rozmýšlení. Ne, naopak. Například Petr Kolář je nejdivočejším proamerickým jestřábem u nás, což prokázal, když společně se svým synem Ondřejem a tehdy starostou Prahy 6 inspiroval v roce 2020 odstranění sochy osvoboditele Prahy maršála Koněva z pražského náměstí Interbrigády. A že jsou mu NATO a EU málo nezávislé a málo protiruské, prozradil v lednu toho roku, kdy řekl redakci webu Čechranč, že by z Prahy nejraději udělal hlavní město světových demokracií, protože NATO a EU nestačí a OSN nepracuje dobře. Martin Dvořák je na tom politicky podobně s tím rozdílem, že často střílí rychleji než táhne za což občas platí, jak vyplývá z této historiky. V Emirátu Kuwait, neuznávajícího existenci Izraele, zveřejnil Martin Dvořák selfie s vlajkou Izraele a popiskem stojím za Izraelem. Stalo se tak v reakci na izraelsko-palestinské střety v květnu 2021. Kuwaitská diplomacie si následně Dvořáka předvolala, a ten později v otevřeném dopise vyjádřil své extrémní výčitky a omluvil se všem kuvajťanům a palestincům za nedostatek respektu vůči nevinným palestinským obětem. No a na stejně choulostivou půdu zatím bez následku vstoupil Martin Dvořák v rozhovoru pro seznam zprávy, když kritizoval špínu, kterou provádí Orbánův režim v Maďarsku. Ideologicky stejně pevné postoje zaujímá k dnešním domácím i světovým problémům i Tomáš Pojar. V těchto dnech například tím, jak usilovně a při každé vhodnější příležitosti připomíná Čechům, aby na podpoře Ukrajiny nešetřili. Protože čím dříve Ukrajina Rusko porazí, tím lacinější to pro Čechy bude. Takže když dnes dáme na zbrojení nejen 2% HDP, jak od nás co by povinnost na to žádá, ale hned třeba procenta 4 budou nám za to naše kapsy v budoucnu vděčny. Takže poradcům našich politiků věřme, spořme i tímto nezvyklým způsobem a dobře nám bude na zemi. Jako další tu mám komentář Jindřicha Kulhavého dezinformace v plném proudu. Ale. Ale otázkou zůstává, odkud jich jde nejvíc. Kdo má kachní žaludek a sleduje mainstream, podívá se na zprávy či diskuzní pořady na ČT, Nově či Primě CNN, Začte se do seznamu, nebo nedej bože přelouskne stať na Forum 24, přesto si dokáže zachovat svůj úsudek a čistou hlavu. Má náš obdiv. Manipulace médií je totiž tak extrémní, že věřit jim lze snad už jen jejich název a občas vysílací dobu. Pojďme se podívat na dění kolem nás. Policie České republiky dostala rozkaz začít pracovat na sledování a postěhování lidí i skupin prezentujících se jiným než oficiálně schváleným názorem. Čaputová na Slovensku blížící se konci svého volebního období vyzvala k demokratické cenzuře názorů. Sociální sítě jsou plné blokování ze strany provozovatelů, kontroly příspěvků a udávání. Množství reklam často na podvodné společnosti okrádající zákazníky nikoho nepřekvapí, i když jde o trestnou činnost, Ovšem hlídání názorů lidí stavících se proti systému protěžovanému liberáli se stalo prioritní činností jak správců, tak i dohlížecích, z řad, policie a tajných služeb. Demonstrace se dělí na provládní povolené a nepodporované proruské. Takže zbývá se jen zeptat, jak si to současní politici představují s tou demokracií a svobodou slova a novináři s nestranností a potřebou pravdivě informovat o dění ve světě i doma. A teď k pár dezinformacím. Není to tak dávno, co jsme zažívali covidohysterii. Varovali jsme proti ní od samého začátku, stejně tak před očkováním. Marně a 70% spoluobčanů podlehlo nátlaku. Množství náhle zemřelých, většinou jsou ta úmrtí spojena s kevními sraženinami, se razantně zvyšuje a oběťmi jsou i mladí lidé. Tenkrát nám nikdo nevěřil, nyní pohřbíváte své blízké po pár měsících od teoretického konce této fantasmagorie nadále státy dle dosud platných dohod nakupují nepotřebné vakcíny, za což mohou smlouvy jejich znění nebylo nikdy zveřejněno a aktivita lajenové je při jejich vzniku zamlčena. Upozorňujeme, že třeba u nás existuje registr smluv, ve kterém jsou schromažďovány dokumenty o mnoha obchodech a transakcích státních institucí, i soukromých subjektů a existuje povinnost tyto smlouvy zveřejňovat. Vše kolem covidu a vakcín je ale nedostupné. Proč? Řekli byste logicky, že dojde k jistému ukončení covidu, byť budou pod kobed zameteny všechny delikty spojené s defraudací velké části státních rozpočtů po celém světě, ale OUHA. Ve Francii nově přijali zákon, pomocí něhož lze trestně postihovat všechny kritiky jakékoliv vakcinace minulé i budoucí, tedy i té evidentně vraždící. Připravují se na další vlny pandemii, nebo se jen snaží ochránit pachatele trestných činů z doby nedávné. Ruská vojenská operace na Ukrajině se změnila v lokální válku s dalekosáhlým mezinárodním dosahem. Manipulace s fakty ze strany USA, EU, politiků a médií je strašidelná. Převracení historie relativně nedávné, i té v podstatě úplně čerstvé, se stalo normou. Nenávist k Rusku je umělá, všichni rozumně uvažující lidé vědí, že skutečným důvodem k ní je obrovský přebytek základních surovin potřebných pro lidstvo, koncentrovaný právě v Ruské federaci územně největší stát světa má dostatečná naleziště čehokoliv a aniž by při získávání a prodeji musel dbát plně na efektivitu, je díky nim velmi bohatý. Jen nemá potřebu to dávat na odiv stejně, jako to dělají třeba arabské země. Mentalita Rusů je prostě jiná, což západ nese nelibě a 30 let snahy podmanit si ruský národ, trh, možnost vydrancovat celou zemi a ji ve sféře odzbrojení nedošlo ke kýženému výsledku. Rusům se podařilo to, co Čechům a Slovákům nikoli. Nestali se západní, tedy především americkou a britskou kolonií, A to jim západ nikdy neodpustí. Samotná Ukrajina je pouze další zemí s neužitou západem k pokusu zatáhnout Rusko do globálního konfliktu. S výjimkou současné vládnoucí kievské kliky žádnému běžnému Ukrajinci neschopnému profitovat na korupci či válečném stavu a zůstávajícímu ve své zemi nic dobrého válka nepřinese. Neplatí to pro ty, kteří na východě země přežili běsnění vlastní armády a postupně se dostali do sféry vlivu Ruské federace a nyní vítají Rusy jako osvoboditele a k těm dezinformacím. Putin měl dávno umřít, Rusko ekonomicky padnout na kolena, rubl ztratit hodnotu a ruská armáda se rozpadnout a ponořit do temnoty zapomnění. To vše díky protiruským sankcím a západní pomoci Kijevu. Realita je navzdory tvrzení pro liberálních politiků a médií přesně opačná. Putin je aktivní, rusové vítězí, ekonomicky skvětají. Nejsou vyčerpáni a získávají na svou stranu i mnoho obyvatel západu či bývalých amerických spojenců a obchodních partnerů, dokonce i Ukrajinců samotných. Západ strádá a především Evropa doplácí na sebedestrukci. Mohli bychom pokračovat dále. Green Deal jim skřípe a normální lidé ho na rozdíl od pirátů blbek pekarové a nerudové nesnáší a nevidí v něm žádnou záchranu či třeba příležitost. Great Reset, ten výtvor zakladatele světového ekonomického fora Švába, je v plném proudu a ožebročování Evropanu pokračuje ve velkém stylu, přičemž nejvíce se daří této strategii u nás. Není tajemství, že z českého národa udělá EU největšího otloukánka jen nechápeme, že to dokážete za mlčení vydržet. V mnoha sférách máme vše nejdražší a to dokonce nemusíme brát v potaz poměr k podprůměrným příjmům. To by ty statistiky byly ještě mnohem horší. Sahají nám na děti, výchova k jiným stravovacím návykům, k odlišnému sexuálnímu životu, k lživému vnímání historie. Chtějí omezit mobilitu, zákaz oprav aut starších 15 let, vjezdů do měst, omezování rychlosti, pofidelní elektromobilita. Elektřina, voda, prostor na bydlení, včetně možnosti získat vlastní, se stávají luxusem. Ne, to nejsou dezinformace, to je realita, se kterou se někteří učí žít a my jiní s ní chceme bojovat. Jen nás asi není dost, nebo jsou ti ostatní pořád spokojení to skutečně budete, až už nebudete mít vůbec nic? Pokračovat budeme komentářem Štěpána Chába. Premiér Fiala měl pravdu. Korigovat lidem informace musíme. A budeme. Na povrch vybublala jedna ostuda pro dominantního propagandistu a zároveň vyhledávač Google jeho umělá inteligence Gemini zkreslovala dějiny. A to u generování obrázků, kde například po zadání příkazu Namaluj mi obyvatele 16. století ve Skotsku, vymaluje Rusova souženu a za ní statného Černocha. Přičemž Černoši v Skotsku v té době nebyli. Umělá inteligence Gemini vygenerovala míšeneckou negrojní královskou rodinu ve Velké Británii 18. století. Husity vykreslila jako jakousi směs indoafrického původu, a tak dále, a tak podobně. Po kritice Google stáhl generování obrázků a označil problém za prostou chybu při vývoji, kterou opraví. Ale chyba to nebyla. Hned vedle této ostudy se přetřásá Google jako vyhledávač. Jeho manipulace, kterou si můžete okamžitě vyzkoušet. Po zadání hesla Happy White Woman Google vyplivne řadu obrázků, kde je bílá žena v drtivé většině na obrázku s černožským nebo míšeneckým mužem. A je, jak jinak, velmi šťastná. Pokud do vyhledávače Google zadáte heslo Happy Black Woman, dostane se vám jen obrázků šťastných černošek. Žádný běloch v pozadí. Podobné je to i u hesla Happy Asian Woman, obrázky usmělavých azijských žen. Ale i tam už postoupila progrese, pár snímků je uvědomělých, kdy za azijskou ženou stojí černoch. Ovšem ta očividná nenávist Google k bílé rase jako takové by mohla stát v encyklopedii hned vedle hesla o Josefu Goebbelsovi. Je to prostý rasismus proti bílé rase. Stejnou metodu jsem použil u francouzského nezávislého vyhledávače Quarnt, který dbá na soukromí uživatelů a nefiltrování informací. Výsledek zcela normální. Najdete, co hledáte. Tedy šťastnou bílou ženu bez povinné kvóty na jednoho či více černochů. Google ovládá celosvětově 92% trhu ve vyhledávání. České republice je to 80 kde s ním bojuje lokální vyhledávač seznam. Zároveň Google generuje neuvěřitelné množství kapitálu a může si tedy dovolit vyvíjet podobné prostředky propagandy, jako je umělá inteligence Geminy. Ta je pak programovaná lidmi, kteří záměrně pokřiví algoritmus vyhledávání tak, aby byla bílá žena v detivé většině po boku muže černé rasy. Dochází i k manipulaci při vyhledávání. Jeden příklad za všechny. V době covidového tunelování budoucnosti lidstva Google korigoval informace po zadání dotazu: Zda vir pocházel z laboratoře. Google informaci potlačoval jako výsledek vyhledávání, v té době dával odkazy na vyjádření Světové zdravotnické organizace. Která se v první polovině likvidace světové ekonomiky COVIDem stavila zcela na stranu Číny. Google odkazoval na podobné obskurní spolky, jako je v České republice Cemperův fakt-checkingový spolek manipulátoři, kde už samotná otázka byla označená prakticky za dezinformační, a odborník typu Cemper vysvětloval, že se stovky skutečných odborníků záměrně mílí, když poukazují na to, že vir má znaky umělé manipulace. Googlovská, tady by se chtělo snad až napsat Gebelsovská metoda manipulace křivý tok informací, činí tak záměrně věrna svému ideologickému přesvědčení. Nepíšu politickému zadání, protože Google se sám stal zadavatelem toho jediného schváleného směru, kterým jako lidstvo můžeme jít. Je to globální hráč na poli ovlivňování pravdy, a jako takový si osobuje právo mít pravdu a na ní monopol. S ohledem na růst významu umělé inteligence je to děsivé. Umělá inteligence bude brzy nabízena zdarma do tabletů a chytrých telefonů. Stane se pevnou součástí celé civilizace a umělá inteligence od společnosti Google bude převažovat však už teď má Google 92% dominanci jako vyhledávač. Jakou dominanci bude mít u umělé inteligence? A teď si představte, jak obrovský prostor pro zkreslování informací nebo pro potlačení určené části názorové palety lidstva je tady připravený. Stačí poukázat znovu na to Googlem vyzdvihované cemperovské ověřování faktů za covidu vzdor skutečným odborníkům. Fascinující představa být za pomoci algoritmu vytvořeného v selance těch nejfanatičtějších progresivistů odstraněn z veřejného dění. Nestane se nic proti ústavě, svobodu slova bude jedinec stále mít, svobodu vyjadřování také, jen ho kvůli algoritmu umělé inteligence nikdo neuslyší, protože bude patřit do skupiny těch, kteří nemají co kecat do běhu své země, světa kolem sebe. A neuslyší ho. Většina lidí si na svých chytrých zařízeních samozřejmě odklikne, že chce lepší služby s umělou inteligencí. A bude jim vlastně jedno, že tok informací jim korigují. Dovolím si upozornit, že jestliže se to rozjede ve velkém, máme tady totalitu progresivní levice jako vyšitou. A ono se to rozjíždí. Dochází tak na vizionářská slova našeho nejlepšího premiéra ze všech. To byla ironie, abych nebyl vzat u huby. My musíme chránit za každou cenu a na tom záleží osobně i mě svobodu slova, projevu, všechny atributy, které ke svobodné společnosti patří. Na druhé straně lidé mají právo na to, aby informace byly korigovány, řekl premiér Fiala na konci roku 2022 pro deník. Korigované informace. Že on ten fiala tušil, co se na nás řítí. Zahájil jsem nedávno, já vím, měl jsem to udělat už dávno, však od Windows jsem ke svobodnému Linuxu odmigroval už před deseti lety. Nadšeně doporučuji i po deseti letech, je to dokonalý operační systém. Útěk ze všech možných služeb Google. Ku podivu je takový detox náročný, protože Google je velmi komplexní co do nabízených služeb. Ale tady je třeba se inspirovat vládou a prostě diverzifikovat zdroje a snažit se co nejvíc odpojit od systému, který neslouží, ale snaží se vzít na člověka otěže. Skoro na konci tu mám ještě jednu malou glosu. Soustavně čtu, kde je Kate, kde je princezna? Naposledy se objevila na veřejnosti 25. prosince loňského roku a pak zmizela. Na sociálních sítích vypukla panika a všichni ji hledají. Královský palác informoval, že má princezna zdravotní potíže a internet plní konspirační teorie vysvětlující její dlouhodobou nepřítomnost. Jen jsem tuhle informaci dostal, propadl jsem panice. Jak jen budu žít dál? Bez téhle informace, respektive bez odpovědi na tuto pro každého člověka na této zemi životně důležitou otázku, si vůbec neumím svůj další život představit. Leč po nějaké době, když jsem se trochu uklidnil, začal jsem pátrat, jak to ve skutečnosti je. Nabízí se tři alternativy, které vysvětlují její zmizení. Ta první říká, že emigrovala do Německa. Nepě známo, že je tam levnější Nutella. Pak je ve hře ještě alternativa, že jí se žral drak, nepto se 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 znám stává. Ovšem nejpravděpodobnější příčina jejího zmizení je někde jinde a že všechny verze královské rodiny jsou pouhá kouzová clona, která nemá s nějakými zdravotními potížemi či dvěma předchozími konspiračními teoriemi vůbec nic společného. S pravděpodobností hraničící s jistotou princezna odjela na tajnou bojovou misi na Ukrajinu, kde už jen její utajená přítomnost bude mít zhoubný dopad na bojovou morálku ruské armády. A jestliže někdo bude tvrdit, že jako žena a matka tří dětí navíc bez bojového výcviku a že to tudíž není možné, tak podlehl spravodajským hrám, protože právě z tohoto důvodu nebude z něčeho takového podezřívána. Nejvyšší utajení je potřeba, protože kdyby tomu tak nebylo, tak by vyšlo najevo, že dosud zdrženlivá Velká Británie vstoupila do otevřené války proti Rusku, dokonce na ukrajinském území, čímž by se mohla vyplnit Putinova výhrůžka o použití jaderných zbraní, o čemž už několikrát mluvil. Až Rusko tuhle válku definitivně projede, což je dnes každému jasné, nep má k tomu nakročeno tak se milovaná a hrdiná princezna vrátí a ověšená medailemi od pana Z usedne na královský trůn a bude moudře vládnout, dokud nezemře. Bůh ochraňuj Británii a zbytek světa, ať jde k čertu. Amen. Někde v mainstreamu jsem si přečetl, že zleknutí minister zahraničí Lipavský, to přerostlé dítě, společně s jakousi delegací uvízl při svém návratu z Japonska v indické Bombeji poté, co byla při mezipřistání zjištěna závada na letadle. A že ministrant, pardon, minister a ostatní, včetně chudinek novinářů, tak okusili nekonečnou indickou byrokracii, když například jen cesta z letišního salonku do hotelu kvůli nejrůznějším procesům trvala bezmála 8 hodin. No bodejť by ne, když někteří měli dva dny propadlá víza. No a pak následoval popis, jak je ten Lipavský skvělej. A abych nezapomněl, současně jsem se dozvěděl, že z Česka je na cestě druhý vládní letoun, takže se nemusíme bát, že se náš Lipánek někde ztratí a do země už nevrátí. No vám řeknu, že se nám tak nějak ty služební cesty pěti koaličních vládních papalášů do exotických krajin stávají čím dál větší groteskou. Jednou zatknou člena delegace za plácání korejky po zadnici, po druhé nepustí premiéra do Nigérie a teď za letadlo a problémy s vízy. No ale všechno špatné je pro něco dobré, a tak si náš minister for foreign affairs stihnul skočit na Miss Ward. Takže alespoň víme, že ty prachy z kapes českých daňových poplatníků nebyly utraceny zvůhdarma. Jen se tak chtírá myšlenka, nakolik nás ten výlet s zážitkovou CK zase vyšel. Je ovšem krajně neodpovědné posílat pro něj z Prahy náhradní letadlo. Pohlédneme-li na to čistě ekonomicky, pak mu měli Indové půjčit tuk-tuk a mohl vyrazit do Prahy po vlastní ose. Bylo by to levnější, ekologicky šetrnější a, co je nejdůležitější, trvalo by to tak dlouho, že bychom od něj mohli mít pokoj až do voleb. Uvědomí toho všeho mě nemůže napadnout nic jiného než písnička, kterou kdysi hojně zpívala Ljuba Hermanová. Určitě a klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.